Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady dneska všichni srdečně vítám a zdravím vás opět na kanále Moravacars.cz, na kanále, který se věnuje, mě už to nebaví ani neustále opakovat, ale prostě vozíme auto na objednávku. Ale ne na objednávku, že nám pošlete odkaz a my tam proto jedeme, to neděláme. Děláme to trošku složitější cestou, jelikož ty vozidla kontrolujeme, servisujeme, opravujeme a následně vám aktuálně, teď momentálně, nabízíme dokonce servisní práce na jeden rok zdarma, když budete naši zákazníci, takže je to trošku něco jiného, než když vám klasicky dovezeme za nějakou provizi vozidlo. Včera jsme dovezli auto a ještě jsem ani nestihl v podstatě složit a už jste pár lidí nás kontaktovali na Instagram. Co byla ta Audi na vleku? Tak ta Audi na vleku byla A4, osazená šestiválcovým FSIčkem a dneska si k tomu něco povíme. Bohužel dneska se nám nepovedlo natočit, nebo se nám nepovedlo dost kvalitně natočit video s tímto autem, jelikož byly špatné povětrnostní podmínky, foukalo, byla zima, vybíjely se nám bezdrátové věci a tak dále, takže z toho natáčení budete mít naprosté minimum. Ale aspoň z toho naprosto minimum, minima, jsme vám teda dneska aspoň něco chtěli tady v ten sváteční den prostě ukázat. A vy, co nevíte, co dneska za svátek, tak se mrkněte na Wikipedii, že spousta lidí doma, která vůbec neví, proč má volnost fachy, že jo, co se vlastně odehrálo. A to je jeden z těch důležitých milníků tady takhle u nás. Podobně se posaďte, bavte se, pokud vás to bude bavit, pokud vás to bude zajímat, nebo pokud taková tvorba na internetu vás baví, tak to určitě oceňte palcem nahoru. Vy z vás, co ještě nemáte odběr našeho kanálu, tak to udělejte, protože už nás Bugy to totálně trumfl po nějakých 500 lidí, což mě docela štve. Takže díky moc, posaďte se, užívejte. Dámy a pánové, vítám vás tedy všechny ještě jednou u nás na kanále Moravacars.cz a dneska se budeme bavit o tady téhleté Audi A4 Avant. Jenomže to není jen tak hledajaká Audi A4 Avant. Jedná se za prvé o 4x4 a za druhé konečně o motor, který má takzvaně trochu koule. Ano, benzínová V6, 195 kW. Vozidlo, které vidíte za mnou, je v originál stavu. Originál podvozek, originál kola, originál interiér. Není tam nic změněno. Jasně. Co vás zajímá na tom autě zvenku? Xenony, ledkové denní svícení, 16-palcové kola, ty nás asi nezajímají. Jasně, je to na originál 16, tak to bylo koupeno. Každopádně si nemůžete u prodejců zvenku vybírat, že chcete takové makové kola. Protože tam potom zákazníkovi jsme schopni dokoupit a dodat a celý to auto potom ještě dokonfigurovat, co se týče dodání multifunkce, nakódování multifunkce, jako je montáž parkováku, jako je nákup jiného podvozku, eventuálně tvrdšího nebo měkčího, záleží podle potom libosti, eventuálně nakoupení nějakých hezkých 18 nebo 19 hliníkových kol, ve většině repliky, protože ty originál kola jsou šíleně drahý. Ve většině na to nemáte rozpočty, ale jak jste možná viděli u té A4B9, kterou jsme dělali půl roku zpět, tak tam ty kola teda tomu autu naprosto prospěly. Takže to samé zopakujeme možná i tady, u tady tohoto kousku. Jasně, nemá to multifunkci, ale doděláme, nakódujeme, s tím žádný problém nemáme. To, že to má látkové sedačky, to byla vyloženě v rámci objednávkového listu, prostě jeden z těch parametrů zákazníka, protože nemá rád kůži. Takže nemá cenu se tomu dál v dalších záběrech smát. Jak jste si mohli všimnout v tom minulém vstupu, toto vozidlo nemá originál továrně montované čelní parkovací senzory. Originál má pouze akorát sundávací tažné značky Westfalia. Jelikož tady s tímto vozidlem bude jezdit 22-letá studentka práv z Brna, tímto tě zdravím, Andreo, tak v objednávkovém listu měla
čelní parkovací senzory. A teďka jsme spustili asi obrovskou debatu o diskuzi, jestli opravdu si holčina zaslouží takový motor. Napište do komentu, zda se takové vozidlo hodí k holce, eventuálně ne. Bohužel to auto máme sundané z vleku nějakých 16 hodin aktuálně a nejsme schopni pro vás natočit nějakou tu surovost toho motoru, nějaké jízdní záběry, protože proč? Protože jsme to ještě nezrevidovali. Něco nám tam ťuká ještě na nápravě, jsou tam staré oleje, je tam starý benzín, takže toto zatím nebudeme pokoušet. Možná se tady s tímto někdy svezeme a uděláme si takový ten standardní náš onboard s kamerou GoPro. Ale to všechno až časem. Já vám děkuju moc krát za dokoukání, až jsem na závěr. Všem hezký svátek a vy z vás, kteří ještě nemáte u nás odběr, eventuálně máte odběr a nemáte zvoneček, tak vás poprosím, ať to okamžitě napravíte. A každopádně, pokud nás chcete nějak podporovat, tak každý palec nahoru se počítá. Mějte se hezky a zatím ahoj. Máme tady úplně poslední závěrečnou anketní otázku. Napište mi, vážení a milí, schválně, jestli to někdo uhádne, dolů pod video do komentů, kolik pak si myslíte, že se takovou A4 holčina vyplázla. Kdo se ocitne tím číslem, co možná nejblíž té reálné ceně, tak vyhrává zbytek čokolády a něco, co tady potom najdeme v kanclu. Mějte se hezky a snažte se.